třeba nevím, tak napíšu o ulici vedle než první fakt, dům. Jo. A dojde to, vždycky tohle došlo. Posílal dopis na adresu. Já jsem jednou posílal dopis na adresu Aleš Walter, jediný panelák v Březové. Ale to chodí, že? A došlo to úplně spolehlivě. Tak Březová je prdel. A je to.